Tady si myslím, že bohužel státní rozpočet dneska je spíše restriktivní než prorůstový a v době ekonomické krize naopak jsem přesvědčen, že by mělo docházet k veřejným financím, například investicím do veřejné struktury měst, obcí, do infrastruktury těchto samospráv a tím podporovat vlastně zaměstnanost, protože zaměstnanost je v této chvíli prostě úplně prioritním zájem, musí být prioritním zájmem a do programů, které by umožnili vlastně zaměstnávání lidí, by vláda neměla váhat investovat finanční prostředky, protože ty se vrátí. Lidé nejsou na podpoře, ale pracují a to si myslím, že je dobře, platí daně a kupují si zboží a služby a tím vlastně alespoň částečně pomáhají eliminovat dopady světové ekonomické krize.